Čau všichni, rád vás zase vidím na kanále Oh My Go. Měl jsem teďka opravdu velké štěstí, protože YouTube algoritmus mi vyhodil, řekl bych, výjimečné video, kdy Lee Sedol, jeden z nejlepších hráčů všech dob, rozebírá svoji první partii proti Gulimu z jejich legendárního Jubanga, teda utkání na 10 partí. Takže máme vhled tady tohle špičkového hráče, někdo k tomu dodělal titulky k té korejštině, takže nejdřív se na tady tuhle partii podíváme podle toho, jak to viděl teda Lee Sedol, jak to rozebíral a komentoval a pak si projdeme znovu s Katago. Chtěl bych tady trošičku ještě o tom Jubangu mluvit. Jednak Guli je můj nejoblíbenější hráč všech dob asi. Už od počátku, kdy jsem já hrál Go, tak jsem ho zbožňoval. Dokonce se mě poštěstilo, že v Číně, jak nějak připomněl Lukan na turnaji, Uh, jsem proti němu nehrál, ale byl jsem vedle něj na Pisoáru, takže to je taková moje životní radost. A tady tuhle vzpomínku si teďka můžu nést sebou životem. Uh, jinak, teda kolem toho roku 2010, byli oba dva tady, tihle borci, světová jednička. Uh, beru to tak, že fakt se předbíhaly chvilku lí, byl lepší chvilku gu. Uh, guly vyhrál v jednu chvíli sedm mezinárodních titulů v řadě, což je dost neuvěřitelný. Uh, Lee Sedol byl opravdu taky konzistentní a vyhrával ty velký tituly. Uh, jestli chcete o nich vidět víc, tak tomhle Jubangu bylo udělaný taky takový jako intro video o těch hráčích, kde mimo jiné mluví i o tom, jak vnímají Go a že guly tam říká, že má rád Go ale život má ještě radši a takový hlášky, tak to najdete tady odkaz pod videem, tak se na to mrkněte. Jinak teda Guli ho zbožňuju taky proto, že co já trošičku umím v životě je podle mě Go, fotbal a Starcraft. A jestli se nepletu, tak je ve všech těchto třech disciplínách lepší než já, protože ve fotbale je nějak extrémně dobrý, ve Starcraftu se nejsem tak jistý. No a tady tohle Jubango bylo teda zasponzorované a zorganizované, aby se rozhodlo, kdo z nich je teda definitivně lepší. Bohužel to přichází v roce 2014, kdy už oba dva byli trošičku na úpadku, že jsme minuli tu jejich největší slávu. Navíc mě přijde, že z toho Gulliho fakt jako střímá taková aura, že sedět proti němu u Gobanu může být jako trošku strašidelný, ale Lee samozřejmě to není jako nepůsobí. Mimochodem jsou to údajně dobří kamarádi, Guli a Lee Lísedol Že Lee je černý a ve videu říká, že první tak měl rozmyšlený, ale že hnedka nad třetím tahem strávil docela dost času. A, a že přemýšlel a tady jde vidět, jak prostě i tady tíhle špičkoví hráči se dokážou v tom jejich mozku jak trošku zacyklit. Samozřejmě už i tenkrát podle mě bylo jasný, že ty různý typy zahájení jsou si plus minus rovnocený, ale stejně v té partii si ten líse do toho chce ujasnit v hlavě, proč ty tahy hraje. Nehraje jenom na učení, ale jaký je ten důvod zatím. A tady právě ta jeho úvaha byla, že on teda v partii zahrál sem a Guli zahrál komuku podle plánu. Ale říká, že hm, možná se mohl zahrát tady, to už by asi nezahrál sem, ale zahrál by hvězdu, a já bych mohl zahrát tady tu Čínu. A to si myslí, že je jako dobré zahájení tady ta Čína, jakože je to pevné, takové safe. Ale protože se rozhodl, že chce být trošičku aktivnější, tak zahrál nakonec tady tohle a odehrála se tu tato mini Čína, kdy ale Lisedol spochybňuje, že si není jistý, jestli tady tenhle tvar je lepší než tady tento. A jinak taky říká, že jeho původní plán, bylo teďka hrát sem, protože Guli proti němu specificky údajně velice často hraje tady to vysoké napadení, vysoké odskočení. Takže tohle chtěl hrát, ale potom se rozhodil, že se mu nelíbilo, kdyby ten bílý zahrál tady tohle napadení. Hádám, to tam nevysvětluje, ale něco takového, že jo, rozšíření a zároveň sevření nechtěl hrát, takže by to tady svíral a že si tímhle tvarem nebyl úplně jistý, jak reagovat a proto Nakonec nezahrál tady tenhle split a zahrál jsem. Bílý to tady nakopl, černý se natáhl, on bílý zahrál tady. No, uh, o Gulim se říká, že je to opravdu uh, skvělý hráč v zahájení. Říkal se mu něco jako Fast Knife, nebo tak nějak jeho přezdívka, a myslím, že to mělo taky nějaký odůvodnění, nejenom, že jako výborný v boji, ale taky, že na tom Gobanu hrozně rychlej a elegantní. A to se dostalo Líse dolovy do hlavy, protože už teďka tvrdí, už je jako nespokojený s tou pozicí a myslí si, že prohrává, navzdory tomu, co do toho dal. Protože v nějaké jeho jako jiné myšlenkovém pochodu, když zahrál tady, tak Bílý by klidně to tady mohl takhle nakopnout. Když by se tady Černý takhle natáhl a Bílý by ho sevřel, tak teďka by černý zahrál tady tohle sevření toho kamene. Takové blízké, jakože přísnější. Zatímco v partii, když se na to podíváme, tak po tady tomto a téhle invazi stejně zahrál tady ten dělící tah. A Uh, teďka tady tenhle je o vedle. Měl být, že jo, tady na téhle straně. Takže tady tenhle tah je podle něj takový slek a už není s tou pozicí úplně spokojený. Každopádně samozřejmě se nic neděje, jde o jenom nějaký styl. Proč je tak důležitý ten tah tady vlevo, nevím. Až se na to podíváme v katago, hádal bych, že spíš to napadení v tom rohu bude důležitější. Ale rád si to nechám vyvrátit. Uh, bílý to tady svírá, černý se rozšiřuje. A teďka uvidíme zase tu Gulliho přísnost, že napadá tady tenhle roh. On by mohl nějakým způsobem chytat tenhle kámen hnedka, ale pravděpodobně tady tohle zavření by nějakým způsobem bylo jednoduchý pro toho černýho, proto to tady nejdřív napadá a ptá se, jestli má ten černý tady odskočit nebo tady vyskočí. A samozřejmě nad tím ten Lísedo přemýšlel a myslí si, že obě dvě ty varianty jsou v pohodě. V uh, party se rozhodl to tady takhle rozdělit, což uh, já myslím, i tak jako nám připadá jako ten přirozenější tvar, že jo? Uh, rozdělit ty dva bílé kameny. Bílý hraje tady tenhle přísný tah, chytá to a černý se vrací do toho rohu. A teď další tah Bílého, když se dola opět překvapil, čekal, že nejspíš Bílý bude rychlý a půjde napadnout tady tuhle hvězdu nějakým způsobem nebo bude hrát do tohohle rohu. Místo toho Guli zahrá takový velice pomalý tah na K3. Samozřejmě on ví, že to zabraňuje ostravskému podkluzováku, to sám o sobě je velký tah, ale proč je ten tah větší, než si možná dol myslel, je ten, že někdy později, až tady bude ten bílý se snažit nějak ožít, tak tady tenhle typ kosumy je v na podpojení. Takže na to, aby to rozpojil, ten černý bude muset nějak odpovědět a nemá moc pěkný tah. Že jakože, fuj. Takže tady to pokračování je takové zvláštní a proto už teďka teda Lee dol je hodně nespokojený a myslí si, že prohrává. Navíc mu přijde, že tady ty body tvoří ten bílý efektivně a proto hraje tady tohle přiložení a jde hnedka výždět. Bílej se natahuje, skáče tady, Černý hraje tohle v klínění, to je určitě výborný tah, aby se tady dostaly ty střihy nějaký. Spojuje se, bílý se natahuje, a černý vyjíždí tady tímhle kosmy. A Lísedol se sám smál tomu jeho že jo, tvaru, protože co tady takový patvar, co tu je vlastně dokázal, že jo? že, jestli hrajete takovéhle kosumy, co vlastně v životě děláte. Ale opravdu je jako hodně kritický k sobě a k celé té pozici, protože že jo, tenhle roh ještě není napadený, tady ta skupina není silná, ale už zamezuje tomu šimary, tady jsou nějaké střihy a tady má čtyři kameny na jednoho, že jo? takže tady má zase on potenciál, navíc tady ty lehké kameny vypadají jako pěkně, ale jsou taky slabé, takže jako z mýho pohledu bych řekl, že ta pozice je úplně cajk, a bílej hraje sem, aby se tady pok, že, pokryl nějaký ty adži v tom rohu. E, tady další zajímavost, můžete se zamyslet, kam byste teďka hráli za toho černího. E, velice přirozeně vypadá zahrát tady toto a pak se tady asi takhle spojit. Ale Lee říká, že takhle přemýšlí ti amatérští hráči a že jednoznačně správný tak je tady jenom skočit, o ten blok tady vůbec nejde a ta výměna tohle za tohle extrémně posiluje ještě tady to adži v rohu. Takže jenom tenhle čistý skok je správně. A bílý tady takhle vyskakuje a černý to tu stříhá. Nevyužijte ty ono to není nic tak světobornýho, co tady je. A jenom tady se ucpávají nějaké svobody. Ten to tu stříhá. Hraje Atari. A teď úloha pro pátý Q, dejme tomu, vybrat nebo spojit. Samozřejmě tady se musíte spojit, protože kdybyste to vybrali a uberou se tady ty svobody, tak někdy nějaké tady tohle, pod, pod, jakože co hrozí podpojením, může být docela problém, protože tu hrozí tohle ko. Takže tady to musíte spojit, což je přesně to, co ten bílej dělá. Černý tu vyskakuje. Bílý to taky vyskakuje. A stále teda podle se dola Bílý drží to vedení. A proto přichází s takovým pěkným tahem. Mně se ten tak opravdu hodně líbí na první pohled. A v partii toho Lí litoval, že měl být nejspíš jenom tady a takový trošičku pevnější, protože bílého protiútok byl docela silný. Ale je to fakt takový ten. Nekonkrétní tah, který vyčkává na všechny strany, tak elegantně že, vytváří tlak na tady tenhle kámen a tady hrozí těma střihama. Případně se to může posílit a mít vlastně docela dobrou formaci. Mně ten tah přijde opravdu jako elegantní. Bílej udělal tady tuhle výměnu. Jako ona se dělá. Nepokračuje ne se teďka tady. Nebo tady pokračujete, když chcete ožít, ale když to myslíte jako otázku, tak to necháváte v tomhle stavu, protože bílého pokračování sem může někdy být dobrý, když chcete obětovat tenhle kámen a jenom ožít takhle v rohu. Takže to si nechcete zabít. Já osobně. Jako je to. Jako opravdu se bojíme toho, že na tady tento tah ten černý nezahraje někdy v budoucnu sem. Já myslím, že to mohlo klidně počkat, tady ta výměna, ale nehraje to žádnou roli, prostě jsme se zeptali a jdeme tady do toho protiútoku. A tady znovu teda dopadá ta kritika Líse na tady tenhle tah, protože se mu nelíbí úplně, když ten černý zahraje sem a bílý ho střihne, že ten boj vlastně možná to je ten důvod, proč udělal ten bílý tuhle výměnu, aby teďka v tomhle boji nějakém bylo tohle víc v Sente? Je fakt, že když se to tady bude mydlit, tak to přiložení by v Sente víc nebylo. Vidíte, co, na co přicházíme během rozboru. A vypadá to, já nevím, tenhle boj za mě je hrozně těžký jako vyhodnotit, ale je fakt, že za toho bílého to vypadá elegantně. A když se tady ten bílý nějak posílí, jo, vynuluje tento tah a pak tady přiloží, tak je fakt, že tady ten jako běží někam do neznáma a ještě tady tihle budou dost trpět. Takže to chápu, že se tomu černýmu nelíbilo. A proto zahrál jenom tady tohle ohnutí, spojení. A teď je teda otázka, ale jestli tenhle kámen je žil na dobrém místě. Vypadá, že tam tak nějak trošičku uvízel dalo by se to brát jako takový ten tah, který vyindukoval tady tuhle výměnu. Že tím, že jsme zahráli takhle daleko, tak nás to ten bílý teďka posílil a tohle území je jako, jako pevnější, ale chápu tu bílýho, třeba černýho nespokojenost. Bílej tady takhle přikládá, velice přirozený tah. Černý hraje sem. Bílý dělá tady tuhle výměnu. Pušuje a teď má tady trošičku černý problémy, protože tady ten jeho cancor, přesně jak jsme říkali, valí někam do neznáma a, a, různé tady typy skoků v sobě asi nechávají nějaké adži. Nevím, jestli možná mu normálně vadí a i tady tohle třeba, že je to takhle čistě prostě rozdělení. Možná by mohlo být i něco skryté Tady v tomhle typu dělení nejsem si jistý, ale vypadá to jako takový adjutorný tah. Vidíme, co řekne to katago. A proto černý hraje jenom tady tohle natažení, který působí, ano, trošičku vtipně, to ne, že ne. Zase ten černý prostě musí brát, že na tady téhle straně desky má prostě o dost víc tahů. No a co byste udělali teďka za toho bílého? Docela důležitá otázka. Správný tah by bylo nejspíš zahrát sem a přidat tady takhle tah k téhle skupině a být tu super silný. Jak jsem říkal předtím, když ten bílej bude tady silný, o to slabší si je tady tahle skupina a o to slabší, že jo, budou tady tyhle kameny. A vlastně ten tok té hry by mohl vést k tomu, že černý je otah pozadu a začíná se mu to rozpadat. Místo toho, guli můj geniální guly. Zahrál jsem. Tohle by normálně mohl být dobrý tah. Ta myšlenka je dobrá. Ten bílej se ptá, jak na tady tenhle tak zareaguješ. On chce vědět, jestli ten, že jo, černý bude hrát odsud třeba, a pak se tady spojí, tak aby tam měl ten život, nebo. Nevím, jestli se dá rovnou spojit a pak to tu nějak zabíjet. Asi určitě jo, tak jako validní varianta. Nevím, jestli tenhle střih někdy může být dobrý, asi spíš ne. Já prostě chtěl vidět, jak ten černý odpoví. Když by Lisedol jakkoliv odpověděl a tady ta výměna prošla, tak by to byla úplná pohoda. A ano, byl by to svým způsobem geniální tah, na základě čeho by mohl on tu svoji strategii změnit. Ale v téhle situaci kdy je tady ten středový boj těch skupin, je tenhle roh bohužel dost ukradený. A proto černí hraje tenuky. A Lí tady tohle komentoval tak, že tohle byla první chyba bílého v této partii, ale byla to kritická klíčová chyba. Když se podíváme na pokračování pár tahů, tak bílej to tady takhle bloknul, černý to rozdělil, bílý to šel tady dělit a černý to tady takhle dojel. Tady zase druhá údajně velká chyba bílého, že po tady tomhle bloku, to bylo správně, ale že bílý měl setrvat a měl zahrát tady tento tah, po kterém, když by to tu ten černý střihl, tak tyhle dva kameny nejsou až tak velký. Oni ožívají tu černou skupinu, to je jako strašně hodnotný. Ale přece jenom v jakém tvaru že jo, to tady uh, bere ten mm, černý, asi by teda zahrál takhle, že jo? Ale je to trošičku utrpení a ta bílého skupina venku by byla v pohodě a tady furt chybí ten tah, takže bílý tu lokálně může fakt získat hromadu bodů. A když by to ten černý jako nestříhal a nějak se bojovalo dál, tak stejně tady ten bílý tah má velkou hodnotu v tom, že tímto tahem tu může vytvořit oko. Takže ta skupina je o dost lepší. Proto, když zahrál bílý sem, tak byl velice spokojený, že se dostala k tady tomuhle vital pointu. Navíc teďka údajně, když by se tu ten bílý jenom takhle spojil, tak už by černý tady nereagoval, napojení těchto dvou by nebylo tak velký, už by byl dostatečně rád o to, jak se tu posílil a zahrál by tenuky, nevím sem nebo možná tady a už se ta partie vyvíjí opravdu dobrým svěrem za toho černýho. A proto zahrál Guli tady tenhle bojový tah, nechal se tu takhle střihnout a šel jakože do boje, že, že jo, udržel tady tyhle teda rozdělený, teďka má tyhle dvě skupiny proti jedné té je černé a tady je taky nějaký Aji. ale tady tenhle vital point je opravdu nepříjemný, když si představíme, že se to tady takhle třeba skvízne, nebo respektive tady takhle je to teda lepší, ale stejně ten tvar je tu znetvořený a černý je tak čistě venku že tenhle manévr dost kolabuje a opravdu, když se vrátíme a řekneme si, jak to mohlo vypadat, kdybychom nehráli sem a zahráli jsme první tak tady do toho centra, tak by to bylo teda dost jiná pohádka. No. A po tady tomhle tahu se musí Bílý starat o tu jeho spodní skupinu nějak. Na což Černý dává tohle a tady. A Bílý tady ožívá a Černý to vybírá. Ale když se podíváme na tady tenhle roh, tak jak správně Lí říká, co tady dělá tenhle kámen, jak tady ten chudák se tam dostal. To působí, že ta otázka toho bílého opravdu, že ho ztratila tah. A teďka už jde ten černý do opravdu velkého vedení. Chudák bílej tady musí tak nějak trapně vyjíždět. A černý jenom útočí, protože tady stále zůstává problém v podobě tady tohle podpojení. Takže ta skupina furt není úplně živá. Bílý se tu musí takhle bránit. A i když funguje plus minus tady tohle vklínění, po kterém asi je tu ko, nebo co to tam bude, tak černý má celou řadu tady těchhle pušů v sente. A pak přirozeně přechází na útok na tady tuhle part pozici a ta partie už je v zásadě u konce. Už bych vám ji ani moc nerozebíral, tím i tak zhruba končí ten komentář toho lí. Můžete se dívat jenom jak zkušeně prostě hraje, jenom tak lehce útočí zleva, zprava. A mezi tím se tu snaží posílit. Tak a teďka tady je ještě možná jedna zajímavá chvilka, že když by se tady ten černý natáhl a znovu, tak tady tohle vklínění působí jako knockout punch, že jo, střihnutě nahoře nebo dole. Proto by tady musel teďka zahrát ten bílý tohle hane, že jo, aby tenhle střih kryl. Na to by to ten černý střihl. A byl by tu nějaký boj, asi dost nepřehlednej, který ale podle Lisedola spíš funguje černému a myslel si to snad i guli. Ale protože dol už tak věřil v té, v té své pozici, že jako vede, že se rozhodl to neudělat a zahrál jenom tuhle jednoduchou variantu, kdy to tu prostě vybral, posílil se a pokračujou tady nějak v tom boji. Teď to vypadá, že ještě dostává ten bílý příležitost nějakým způsobem zaútočit na tyhle kameny, ale, no, jakože já bych tu partii určitě prohrál ještě, že jo? <laughs> ale uh, myslím, že Lee Sedol říkal, že už to měl všechno pod kontrolou. Že i když tady těhle umírají, tak uh, přes tady tyhle pípy s tím, že má tady tohle hane v sente, tak je v pohodě. Uh, potom ještě ta partie dlouho pokračovala, ale ten graf jde teda strmě dolů. M můžu ukázat možná jenom úplný konec partie, kdy ještě tady jak jsme tady řešili, že jo, na začátku ten skví z těch tří, tak tu teďka našel černý tady tohle pěkné sestoupení. Po kterém, když zahrajete sem, tak abyste ubrali tu svobodu, tak koukám, že černý může zahrát dokonce tady. A že jo, tady nám hrozí, že to umře. Takže tu udělá seky nahoře. Že tohle je seky. A po tady tomhle vhození udělá seky a i dole. Takže tomu bílýmu se bere všechno. A když zase na tady tenhle tak zahraje ten bílej sem, tak můžeme udělat co? Asi jednoduše tady tohle. A je to tady mrtvý, takže to, by, to byl ještě další takový knockout punch úplně na závěr. Takže velice kritický k sobě lí ve Fuseky, ale po tady té jedné chybě a, se to úplně otočilo. A musím říct, že tady tohle se mně taky stává v partiích a trošku mě mrzí, že kvůli mu teda taky, že se ta partie vyvíjí jakž takž a pak si vymyslí takovouhle genialitku. Jenom, jenom chci vědět, jak odpovíš prostě a tím zahodím tu party, že vždycky proběhne taková lehkovážnost, jakože a na to mě odpoví, ale lí se že jo je dobré. No. Takže bohužel za tuhle partii dostává Guli Gulu. A pojďme se podívat, jak to ale vidělo to Katago. Samozřejmě Čína nebo tohle, co je lepší těžko říct, to Katago nemá tak rádo tady ty tahy doprostřed, že jak by radši napadalo ty rohy rovnou, ale samozřejmě velká ztráta to není, je to úplně vyrovnaný. A po tady tomhle, jak říkal Lee, tady takhle odskočit nebo hrát se je rovnocený, ale je tu jedna úžasná věc, co nám tady ukazuje Katago. Zase v téhle pozici na bílé jeden neskutečný tah, zase. Já myslím, že ti, co sledujou tenhle kanál, už ho by tam můžou cítit, protože jsme ho tu párkrát viděli. Je to umístění tady do toho jednobodového skokusem. Tady tyhle tahy neskoušejte doma. Většinou je to hrozný mínus, takhle tu skočit, že se moc oslabíte. Ale ta myšlenka tu je, že ten bílej buď obětuje tenhle, nebo tenhle kámen, podle toho, jak se rozhodne ten černý. Že přece jenom teďka oba dva ty kameny jsou dost slabý a tohle je dělí tak čistě. Takže jeden odhodíme a když zahraje černý zleva, tak se tu bílý natáhne. Na jakýkoliv tady spojení a to buď střihnem tady, nebo to střihnem nahoře a budeme nějaký chytat tady tenhle shooter, jo, a tenhle obětujem. Takže nejspíš ten černý tady pušne, aby tomu zamezil, bílej dá sem, černý se spojí, bílej dá tady, černý se spojí, bílej na pohodu takhle vyskočí, s tím, že teďka tenhle se cítí tak nějak méně ceně trošičku a zároveň tady tento má furt nějaký adži, je to úplně vyrovnaná varianta. Stejně tak, když by dál odsud teďka ten černý, tak bílej se jenom stáhne. A když se tady takhle spojí, tak to nějak střihnem. Myslím, že teďka tady chtělo Katago... Jo, pardon, ono se to tu spojovalo tímhle... Uh, touhle tygří tlamou. Tak tady výměna a obětujem prostě tady tyhle kluky ušatý. Nějak takhle. A zase úplně vyrovnaná varianta. Že jo, teďka zase tihle dva jsou hodně slabí, bílé je úplně v pohodě, tady nějaká invaze. Uh, tady toho moc není uvnitř, ale... Uh, jo, prostě... Úžasný tah tady zase tohle v klínění, to bych se rád někdy zahrál a vám to zakazuje to jsem teda člověk. Tenhle tah za bílýho je druhý nejlepší tah na desce, po tady tom odskoku. Stále měl ten bílý hrát sem, ale když ten tah nevidí, tak tady tohle je ten tah číslo 2, takže kvůli opravdu tady tenhle tah našel dobře, něco takového by bylo horší. Jednak, protože by tady nejspíš černý rovnou začal utíkat a potom to rozpojení by to někdy bolelo, ale i ostraváci měli pravdu, že i tenhle tak byla, myslím, druhá volba v Katagu prostě je to zahrát na pohodu. Je to úplně cajk. Partie je stále vyrovnaná a tohle vklínění je dobrý tah. A teď se tu Guli dopouští první chyby, že hraje tady tohle ohnutí. Údajně to chtělo být aktivnější a zahrát nějaký takovejhle skok, s tím, že ty Adži tady se zvládnou. On, když to tady ten černý střihne, tak ten bílej vždycky může zahrát takhle. Což je trošku bolestivý, protože je tu tenhle píp. Nicméně to tu ustojí, že jo, černý se trošku posílil, je to jako koncovková ztráta, ale nic hroznýho. A stejně tak, když by ten černý zahrál sen a odehrálo se tady tohle, tak teďka, že jo, jsou tyhle kameny opravdu hodně slabý. Takže asi nebylo potřeba se tak bát tady tohohle. Tím, že se tu pokrývá jde ten černý do lehkého videní. A ten skok je dobrý tah, ale ten blok se dal taky tak nějak hrát. Bílej tu vyskakuje. Černý dělá tady tohle, tohle je všechno tak nějak v pohodě varianta. A a i po tomhle skoku, a i tenhle skok, vlastně všechno je plus mínus vyrovnaný, jenom nějaké droboučky chyby, že teďka už vede se dal o čtyři body. Takže v tom review nám kecal, že prohrává. Ale já věřím, že se tak jako doopravdy cítil, že. A Bílej tady zahrál, to je v pohodě, tohle dělení byl taky dobrý tah. A, i tady tohle byl dobrý tah, mohl klidně, ale Bílej zahrát jen tak trpělivě sem a vyčkávat. A taky by to bylo možné aktivnější tohle je všechno v pohodě eee, Katago by tady klidně skákalo Bílý by na to zahrál nejspíš sem možná, že se Líovi nelíbil tady tenhle píp taky Těžko říct, ale není to velká chyba takhle vjet A i když ten tvar vypadá vtipně, tak ten bílej teda vede. A nejlepší tah by opravdu bylo se tady teďka pojistit. Černý zahrál sem, tak má bílej dvě možnosti. Buď teďka zahrát tady tenhle tah, nebo tady skočit a rozvíjet tohle mojo. Když by zahrál ten černý místo tohle tahu sem, tak naopak by to tu dělil a tím by se ta partie vyrovnal. A spojit tady tohle, ty dvě slabé skupiny za toho černého klíčový. Po tady tomto, ale překvapivě, to nevidí Katago dlouho tak katastrofálně, jako jsme tady mi říkali. Že nějak to tady ten bílý jakože ustojí. A ta prohrávající línie ještě furt nepřichází. Pořád je to o ty čtyři body, i když tady nejsme úplně spokojení, tak teda Bílej díky tomu ožil, takže vlastně to nějakou roli sehrálo. Ale ta klíčová chyba je fakt takového nenápadného typu, kdy po tady tomto skoku, kdy tu ten Bílý tak nějak pseudobere tyhle kameny přes nějaký ty aji toho ko a tak, tak v tuhle chvíli mohl zahrát Bílej lepší tah a udržel by to, že by prohrával o těch pět bodů plus minus. Ono je totiž fakt, že když tahle skupina ožije, tak i tady tenhle bambus je docela slabý. Takže potom by to bylo, když tohle teď čistě ožije, tak je to jedna, dvě skupiny proti té jedné a Bílej má nějaké body a komy. E, proto. Bylo klíčové to tady dobře vyřešit a ten správný tah bylo zahrát tady tohle v klínění, Po kterém, když se to odehraje tady takhle a bílej prostě užije, černý se tady teda spojí a bílý zahraje sem, tak je to o ty čtyři body úplně otevřená partie stále. Ono je to, tahle varianta je asi vypadá jednoduše, ale je to složitější, co když třeba ten černý zahraje sem, že jo? tak ta myšlenka je, že po tady tomhle tahu se tu bílý nebude nějak zachraňovat, ale zahraje sem. Ty kameny takhle obětuje a vyskočí tady tímhle směrem, čímž čím zase oslabuje tyhle a vyřešil tuhle skupinu. Když by zase dal ten černý to a tady ne z téhle strany, ale odsud, tak stejně tak může ten bílej zahrát teďka sem. Černý to vezme, bílej udělá tady tohle a teďka je tu zase nějaký mijaj mezi tímhle a tímhle. Takže možná by černý zahrál sem, ale bílej by tu teďka udělal docela dost bodů. A, a tady to musí teď teda nějak ustát. Ale nezapomínejme, že černému pořád chybí tady tenhle tah, takže on by se tu skoro měl teďka spojit a bílej stejně se dostane k tady tomuhle. A potom, co zahrál ten bílý takhle depresivně, tak černý získal všechny tyhle tempa v sente jakože to je problém, protože teď najednou tady tihle jsou skoro živí a opravdu už je slabá jenom tady tahle bílého skupina, na kterou ten černý může takhle lehce uh, útočit. A po tady tom natažení už guly prohrává o 10 bodů a myslím si, že to jde fakt jenom zbláta bláta do louže. Takže guly prohrál tady tu první party. Já jsem ji původně nechtěl ani rozebírat, protože nebyla až tak zajímavá, ale když tam byl ten komentář toho líse dola, tak jsem si to neodpustil. No a v dalším videu někdy si rozebereme třetí party z toho Jubanga, což je jedna z nejkrásnějších her všech dob, alespoň pro mě a věřím, že i pro vás. Tak jo, máme teďka 499 odběratelů, tak proto povolávám tady Guliho, aby přitáhnul ty davy. A Pokračovali jsme se tady v množení v České republice v Goscéně. Mějte se pěkně a čau zase někdy.